před 20 lety se začalo mluvit hodně o tom, že by se kampa měla zrevitalizovat a vlastně sešla se parta lidí místních, kteří měli k tomu co říct a chtěli do toho nějakým způsobem zasáhnout. A na to konto vlastně se založil spolek a potom následně jsme tady založili mateřské centrum. Tak tady to je vlastně naše mateřské centrum, komunitní centrum Kampa, kde se všechny naše aktivity odehrávají. Je tady herna pro děti, je tady klubovna, kde se vlastně konají různé kroužky, workshopy, semináře. A taky tady máme zahradu k tomu přilehlou, máme tady komunitní zahradu, to znamená, že tady můžou lidi pěstovat přes jaro, léto, podzim a máme tady taky sousedskou saunu. Jo, a tady za dveřma, za těma druhýma je klíček. Jenom nenechávejte tam jídlo, protože jako bílí, jsou to, no všichni jsou. Jdete do herničky, tak to je krásný. Tak my tam za chvíli za váma přijdeme asi ještě. No, já jsem to nechal vejstu, tady je sluníčko. Jo, ne. Taky nás půjdeme dovnitř. Tak pojď skřídit. Provoz herničky zajišťuje 13 maminek dobrovolnic. Většinou jsou to původní jako návštěvnice herny, kterým se tady zalíbilo a akceptovali, přivítali možnost, že by mohli chodit pravidelně. Takže ten den, herna je otevřena od 9.30 do 18 hodin, tak ten herní den je rozdělen na 3 směny. A každý den, kromě pátku, kdy je jenom do 12, se tady střídají 3 maminky. Dohlížejí na chod herny, tak aby byla vždycky připravená pro další děti, aby byla v pořádku, aby byly v pořádku hračky a podobně. A pracují tady bez nároku na odměnu, pouze mají hernu zdarma. Teď je tady dobrovolnice maminka Tereza. A ta je tady se svou 2,5letou Josefínkou a asi byste nepoznali, která to zrovna je, protože my často zapojujeme se svými dětmi mezi ostatní rodiče a děti, ale máme tak nějak hernu v oku a snažíme se být blízko. Jak jsi se tomu dostala, jako, že tady dobrovolníč? No já jsem původně dobrovolničila v Sale Tereně. Jakoby, takže potom už jsem nemohla, protože jsem měla pupek, tak když jsem měla první dítě, tak jsem s ním chodila místo do domečku vlastně do herny. Je to dobrý pro ty mámy, jako z jakých důvodů? Je to dobrý, protože zvlášť, když je horší počasí, tak je samozřejmě pohodlnější být v té herně. Zároveň to dítě není v tom svým jako domácím prostředí, který zná jako ze vrubně, takže se i líp zabaví samo. Takže je možnost třeba dělat nějakou práci z domova, což já tady dělám jako standardně furt. A samozřejmě jako je tady těch dětí víc, takže si hrajou mezi sebou, socializují se. Občas se poperou, ale to je taky dobrý, to je potřeba, to je jako součást dospívání, takže takhle je to jako nejlepší. Vlastně hodně si tady i ty maminky popovídají mezi sebou vlastně v klidu, je to, a můžu si dát i kafe, takže je to pro mě pohodlnější, než kdybych chtěli jít třeba někam prostě do kavárny, kde jedním okem jako jsou s kamarádkou a druhým okem prostě koukají, kde mají dítě, tak tady je to prostě v klidu, jo, jakože prostě to není takový ten stres z toho, jako že jsme v kavárně a moje dítě tady leze někomu pod stole a tak dále. Procesu jakoby úplně takovým přirozeným způsobem, že jsem měla malé děti. Chodili jsme vlastně na výtvarku. A ta výtvarka skončila, protože lektorka se přestěhovala
A jak jsem měla potřebu prostě s těma dětma pořád něco podnikat, tak jsem se Báře nabídla, že bych tu výtvarku v podstatě otevřela sama. A to bylo v roce 2014. A tak nějak jsem se v podstatě do té komunity začlenila tím, že jsem byla sama proaktivní. Že jsem nabídla to, že otevřu výtvarku tady naproti v domečku, který vlastně čerstvě komunitní centrum dostalo do správy. No a zároveň jsem se zapojila do nějakého jako toho procesu výkonného, že koordinuju kurzy v komunitním centru. Takže pobíhám, já jsem ta osoba, která propojuje o obě dvě ty budovy a obě dvě ty strany a v podstatě jako práce je tady neustále denodenní. Tady nemáme ceny, je to, že člověk může zaplatit, kolik chce a slouží to vlastně k tomu, aby ta klubovna dál fungovala. To znamená, že to jde vlastně na to, aby jsme tady mohli dál dělat ty akce, to znamená různý hudební večery, filmový klub, workshopy, Zuzka tady má, že jo, ty výtvarné dílny, pak tady máme třeba vernisáže, výstav a je to opravdu takový obývák malý strany, bych řekla, že ty lidi se tady schází, rádi se vidějí. A co je na tom skvělý, je to, že vlastně se tady míchají i ty seniori, kteří by třeba nešli do toho mateřského centra, tak právě sem jakoby třeba přijdou na to pivo a plus tady jsou ty rodiny s dětma a vlastně všichni se tady tak jako vzájemně družíme a vytváří to pro mě, nebo za mě, fakt cítím, že to jako vytváří nějaký místo bezpečí a komunitu, že vnímám zpátky tu čtvrt jako nějakou vesnici, kterou jsem vlastně zažila za svého dětství. Mě řekněte, co zkoušíte tady? Zkoušíme vánoční hru na páteční koncert 16. prosince a potom bude ještě repríza 20. prosince v arcibiskupském gymnáziu. A jak dlouho to vždycky trénujete? Tak tuhle hru, tu už jsme hráli loni, takže teďka ji zase trošičku vytahujeme a cvičíme. Jak dlouho to cvičíme, děti? Dva měsíce. Teďka dva měsíce opakujeme a samozřejmě některé role se pozměnily, takže vlastně je to tak jako zase znovu to dáváme. Ale dobrý, na nejednou tady Áňa nebyla a teď po druhé byla. Tak teď je nás tady hodně, ale stejně nám tady někteří chybí. Se odehrává. Dnes slavíme svátek svaté Lucie. Je to slavnost světla, takže teď tady máme ohňovou show a potom přijde svatá Lucie a budeme mít průvod k Vltavě, kde děti budou pouštět světýlka po vodě. A vztahuje se to k tradici svatá Lucie noci upije a dne nepřidá, takže slavnost světla. Kráčím cestu, kráčím noc.